Milí přátelé, přeji vám krásný den. Ještě jedno rychlé aktuální videjko. Řešení dobrovolné prověrky, skupina B. To jsme dneska zkoušeli v 7. třídě. Pojďme se na to podívat. Sčítáme nebo odčítáme zlomky. Máme tam různé jmenovatele, takže jak se tohle dělá? Převáděním na společný jmenovatel. Píšeme to tak, že si už ty dva zlomky dáme jakoby dohromady s jednou zlomkovou čárou. A desítka a pětka bude mít jakého společného jmenovatele? Musí to být číslo dělitelné desítkou i pětkou. Tak tady krásně vidíme, že můžeme použít tu desítku. Takže dáme tam desítku a teď ty zlomky doupravíme. Tady jsme nic nezměnili, tak tam zůstane 7, protože tam prostě musí být těch 7 desetin. Je tady plus. Pětku jsme vynásobili čím na desítku? Dvojkou. Tak musíme i trojku dvojkou. 3×2 je 6. Ten druhý zlomek, 3/5, jsme upravili na 6/10 rozšířením. A teďka to dopočítáme. To znamená, rovná se 7 a 6, 13/10. Zatím to necháme v tomto tvaru. Nebudeme to ještě dál upravovat. Jdeme na další příkládek. Vy si samozřejmě nejlépe to videjko stopněte. Zvlášť, když vám to třeba nešlo. A zkuste si to sami, protože koukáním se to tak moc nenaučíte. Tak, máme tady 8, 7. Dáme zlomkovou čáru. No, 8, 7 jsou čísla nesoudělná, nemají žádného společného dělitele kromě jedničky. Takže jejich násobek bude 8 x 7, 56. Musíme použít jejich součin, abychom našli číslo, které je dělitelné jak 8, tak 7. A teďka vlastně 8 jsme vynásobili 7, jakoby tady tou 7, že jo, tak musíme tady to 7 vynásobit tu 3. 7 jsme vynásobili 8, tak musíme 8 vynásobit tu 2. Takže když to takhle máme, že ten jmenovatel vytvoříme tím násobením, tak si tady pak můžeme takový jako křížový pravidlo trošičku ukázat, jo, že vlastně to potom pronásobíme obráceně, ale jenom tehdy, když jsme to tady takhle jako vynásobili. Tady jsme to nevynásobili, tak to takhle nešlo udělat. Tak jdeme na to. Čili tady máme 3×7 křížem, že jo? 3×7 je 21. Je tady plus, tak napíšu plus. A 8×2 křížem bude 16. Sečteme. 21 a 16 bude kolik? 37/56. Výsledek je 37/56. Tady máme odčítání, ale odčítání se dělá úplně stejně jako sčítání, to znamená na společného jmenovatele. Tak si napíšeme společnou zlomkovou čáru, 4×12, tak doufám, že si všímáte, že 4 je ve 12, to znamená, můžeme použít tu 12 a doupravíme, že 4 jsem musel vynásobit 3, abych dostal 12, tak i tuhle 3×3 musím, proto teda 9, minus, a tady jsem to nezměnil, tak tam musím nechat těch 5/12, takže tu 5. Dopočítáme 9 bez 5 jsou 4/12. Všimněte si, tohle už je správný výsledek, ale když je tady 4 a tady 12, tak by to šlo zjednodušit, že my můžeme 4 vydělit 4, 12 4, neboli krátíme to 4 a dostaneme základní tvar jaký? 4 děleno 4 je 1 a 12 děleno 4 jsou 3. Takže tady by nám potom vyšel ideální výsledek 1/3. Poslední příklad. Společný jmenovatel bude jaký? 6, 7 nesoudělná čísla, podobně jako tady 8, 7, tak musíme vynásobit 6×7 je 42. A zase můžeme klidně použít teďka to křížové takové počítání, protože jsme to násobili, že jo? Tak potom teda vynásobíme tohle a vynásobíme tohle mezi sebou. Neboli 5×7 je 35, pak je tady minus 6×4, 24, rovná se 35 bez 24 bude 11/42. Tak, máme 4 výsledky. Zkoušejte sami, tohle je potřeba se dobře naučit. A brzo bude prověrka na, no, už ne dobrovolná, že? Ale bude to už na známku normálně. Mějte se krásně, ať se vám daří a zatím nashledanou.